stalo. Mě jich bydlám asi ze zase. Co se umí brát klíče, bohužel. Musím prostě je otevřít. Čukáme na okno, aby se Heva, no, jako to bych dal do 10 minut, kdybych načoknul finální skok, tak bych to dal za 10 minut. Už dosáhla poslední obrazovka v té věže, myslím, že jsem spadnul. Heva, no, nešlo nic, bohužel, no, bohužel. Hádíte to nám ještě rychleji. Tam stejně bylo dost čelků. Takže teď se jim ještě minutu. No a hlavně já jsem prostě dal tady ty skoky na first try předtím, co záleží nejtěžší skoky za hry. Prostě tyhle skoky jsem dal na first try, ale to ti ledit save ne... Jo, čas jak na mrdě. Jo, to mám ledit na... Okej. Okay. Ten sníh jsem dal, než jo. A teď jsem zazal tohle, potřebuji dát perfektně sníh. Potřebuji dát dosáhl perfektně sníh. Ještě vlajku můžu dát na first try. Mě taky sejme čas. A unlucky. Dobrý, jak to je na reset, no. Okej, možná ne. Tady jsem vlastně padal jak že? Já jsem ležit tady vejsnul tak 2 minuty reálně v téhle lokaci. No to možná ne, ale minutu určitě. To teď one shotnu. To se... Aha, okej. Okej, okay, nice, okej, okay, potřebuji teď one shotnu z nich. Uf, dobrý. Okej, 4 minuty. Hop. Hop. Jsem se čekal, bohužel. Okej, okay, dobrý. To není moc dobrý. To dáme se vyjde, ok, nice vyjde. Skoč. Na ty p***o, teď jsem ztratil tolik času. Nava. Čer. Mám čer. Ok, dělej. Kámo, tenhle se skok jsem dal na first try, tohle taky hard skok, jak a ho dal na first try. Ty p***a. Oh, nice. Okay, tak chci někam, to je moc. To je moc, jo. Takhle. Ok, nice, perfect. Ok, perfektní, perfektní. Ok, dělej. Hop, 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 ještě tohle first try.
Nice. Ok, dělej. Na. Ok, 6 minut. V klidu, mám actually hodně dobrý čas. No, nemusíme nějak extrémně spěchat. Tady je skip na tenhle skok, ale já nevím jak. Skok se dá nějak skipnout, já nevím jak. Ne, to je na musel spadnout přesně do jeba. Tak teď. Ok, chill, protože mám 4 minuty, to je dobrý. To je dost. Let's go. 7 minut. Ty p***a jsou god, kámo! Ok, tenhle typek má permu za to, že je to pěkně r***. Kámo, 7 minut, ty p***o, to je actually insane, ale už. Počkej, ne, world record je 5 reálně si myslím, tak.